Město Turuchansk leží na Sibiři, kousek od severního polárního kruhu na soutoku Nižní Tungusky a Jeniseje. Je to správní centrum Turuchanského rajonu, oblasti 3krát větší než Česká republika. Ve skutečnosti je to ale ospalá sibiřská osada, žije zde pouze necelých 5 000 obyvatel, o polovinu méně než před rozpadem Sovětského svazu. Lidé odsud odjíždějí, umožňují jim to státní programy, jmenují se Sever-Jih. Ten, kdo dosáhl penze, má právo odevzdat byt v Turuchansku a dostat nový v jižních oblastech, například v Krasnojarsku, ale i v evropském Rusku. Ve velkém odsud ale odjíždějí i mladí, a to přesto, že Turuchanský rajon je vlastně poměrně bohatá oblast. Údajně je zde přítomná celá Mendelejevova tabulka prvků. Těží se zde ale jenom ropa na nalezišti Vankor, asi 300 kilometrů odsud na sever. Hodně Turuchanců nyní pracuje na nalezišti Vankor, dále pak v komunálních službách, na letišti, lodní navigaci nebo v říčním transportu. Ženy pracují především v sociální sféře, ve školách, školkách nebo v nemocnicích. V Turuchansku jsme na začátku září, kdy začíná školní rok. První školní den je zde, jako po celém Rusku, velký svátek. Říká se mu linějka. Žáci se řadí před školou a učitelé drží slavnostní řeči o významu ruského školství. Turuchansk je na sibiřské poměry dalekého severu docela staré město. Založen byl pravoslavnými mnichy, misionáři v roce 1660. Kupci sem ale pronikali ještě dříve. Už od 11. století obchodovali s místními národy, ale stálá obydlí vznikla až začátkem 17. století. A pak se stal Turuchansk místem častého vyhnanství kvůli vzdálenosti a nedostupnosti těchto míst. V podstatě se odsud nedalo utéct. Ve zdejších končinách skončili například děkabristé, kteří se v roce 1825 neúspěšně pokusili svrhnout cara a nastolit v Rusku republiku. Ale nejznámějším carským vyhnancem, který zde nedobrovolně pobýval, byl Josif Vissarionovič Džugašvili, tedy Stalin. V letech 1914 až 1917 pobýval ve vesnici Kurejka asi 100 kilometrů na sever od Turuchansku. V 50. letech nad domkem, v němž Stalin trávil vyhnanství, vězňové gulagu postavili obří panteon. V průběhu let ho zničil požár. Před několika lety chtěl místní podnikatel panteon obnovit, dokonce zde postavil novou sochu Stalina. Místní aktivisté se ovšem vzbouřili a z plánované obnovy panteonu naštěstí nic nebylo. Říká se, že Stalin odsud v roce 1917 neodjel kvůli revoluci v Petrohradě, ale protože 16letá dcera jeho domácí nechtěně otěhotněla. Období carského vyhnanství rokem 1917 v Turuchanském kraji skončilo. Ovšem bolševická revoluce přinesla dobu mnohem temnější. Postupně sem na jenisejský sever začaly putovat stovky tisíc novodobých nevolníků, vězňů Stalinova gulagu. Jakoby si sám Stalin tato místa jako cíl vyhnanství oblíbil. Bolševické represe záhy pocítili i mniši z Turuchanského kláštera. Klášter byl zavřen v roce 1922, ale do roku 1930 ještě v kostele probíhaly mše. Pak byl místní kněz odvlečen do pracovního tábora. Všechny mnichy vyhnali. V letech 37 až 38 zde bylo popraveno 100 lidí, církevní aktivisté, ale i obyčejní lidé z města.
Během sovětských represí byla zničena věž kostela a z chrámu se vedle ikon ztratily také vzácné ostatky prvního sibiřského svatého, mučedníka Vasilije Mangazejského z počátku 17. století. Když v roce 1997 začala rekonstrukce našeho chrámu, byly při otevření podlahy ty ostatky znovu nalezeny. Uložili jsme je do nového sarkofágu. Mnišský život je zde obtížný, ale pořád si připomínáme první mnichy, kteří sem přišli v roce 1657, kdy zde nebylo vůbec nic, jen neprostupný les a hmyz. Jedli jen trávu a ryby, ani chléb neměli. Ale teď své pomocí pěstujeme na zahrádce brambory, zeleninu a sami lovíme ryby. Všechny zbylé potraviny se dovážejí z 1000 kilometrů vzdáleného Krasnojarsku. Léto je tu kratičké a v zimě může být až 50 pod nulou. S Bohem je všude dobře. Samozřejmě jsou tu trochu obtížné podmínky, ale možná to lidi naopak spojuje. Jsou víc otevření, pomáhají si. I s rekonstrukcí chrámu nám lidé pomáhají. Místní mniši nakonec pomáhají i nám v našem dalším pátrání po stopách gulagu. Poskytli nám svou rybářskou loďku, na které se vydáme do posledního cíle naší expedice, opuštěného města Jermakovo z dob stavby transpolární železnice Mrtvé trati. Čeká nás dalších téměř 200 kilometrů dál na sever po Jeniseji. Na ten radiátor. Dopředu. Po 4 hodinách náročné plavby jsme na místě a my se opět vydáváme do útrop tajgy, kde by podle satelitních map měly být další opuštěné tábory. Po několika kilometrech narážíme na velký opuštěný tábor. Vypadá to, že máme v našem pátrání konečně štěstí. Tábor je překvapivě zachovalý a v barácích je i vězeňské vybavení. Podle počtu baráků odhadujeme, že byl určen až pro 1000 vězňů. Nejspíš díky tomu, že se nachází poměrně daleko od řeky a zároveň téměř 100 kilometrů od nejbližší vesnice, nestal se tento tábor cílem lovců a rybářů. Za uplynulých 60 let od jeho opuštění jej navštívilo minimum lidí a my jsme evidentně první badatelé s větším zájmem o jeho zmapování. Tady to taky by šlo složit, hele. Ten růžový. To je vevnitř. To je z jaké části? Jo, takhle. Koukej, takhle. Ne? V barácích je velké množství předmětů každodenního života vězňů. Nalézáme také velké množství písemností, dopisů, účtů, poznámek a dokonce i deník vězně. Narážíme dokonce i na psí kotce, v nichž byli drženi hlídací psi dozorců. Zaměřujeme přesné rozměry budov v lágru, abychom jej mohli později znovu rekonstruovat ve virtuálním prostředí. Chystáme i panoramatické fotografie. Pro jednu prohlídku je třeba jedno místo nafotit 90 jednotlivými fotografiemi. Nejtemnějším místem je bez pochyby Samotka. Sem do těchto malých cel posílali vězně za sebemenší provinění či nesplnění denní normy práce. Dodnes jsou zde zachovalé takzvané paraši, kýble na výkaly.
A toto byla temná cela bez přístupu denního světla. V Rusku není jediné muzeum zbudované přímo ze stalinského tábora Gulagu, proto se snažíme toho co nejvíce zdokumentovat na místě. Máme na to ale jen velmi málo času, pouhé 3 dny. Pak pro nás opět přijedou mniši a zavezou nás na letadlo do Truchansku. Jen na chvíli přes den si dopřáváme krátký odpočinek, jinak od rána do večera měříme a pracujeme. Začíná ale už sněžit, je sice září, ale zima už se hlásí o slovo. Poslední den zamrzly sutiny v barácích a nebylo tak možné dál prohledávat všechny kouty. Tajga nám jasně říká, že náš čas pro mapování tábora vypršel a my se vydáváme zpět ke břehu Jeniseje. Otec Cornelius je přesný jako hodinky. Nabírá nás na cestu zpět do civilizace. Mniši v klášteře v Truchansku se za nás prý celou dobu modlili, aby nás nenapadl medvěd a aby se naší výpravě dařilo. Jejich modlitby se vyplnily a po měsíčním pobytu zde na Sibiři máme konečně pocit, že jsme sem do tohoto kraje drsné přírody a nesmírně pohnuté historie nejeli zbytečně.